Zdravím všechny pokmernovější jmenuji jmenuje Houbičkář a já vidím dalšího videa z Pixelmonů. Konečně je to tady. Konečně je to tady. Oznámení serveru. Server konečně je uh, ne, že běží, ale pojede. Konečně je to tady oznámení toho, že pojede server. Konečně uh, jsme se tak nějak rozhoupali. Tady trošku, tro, konečně tak nějak víme, co a jak a podobně. Popravdě trvalo to celkem dlouho, co si budeme, a konečně vám můžu říct, že příští týden začíná server. Nebo by měl začínat server. Je mi jasné, že všichni spíš budou čekat, až server radši poběží, až, až bude, si budeme jakoby jistí, že zapneme ho, ale. Musel jsem takhle udělat prostě video o tom, že prostě jak to bude se serverem, jak poběží a podobně. Server nyní tedy běží na nové na novém Pokémon Generations nebo poběží. Server tedy poběží na novém Pokémon Generations s modem Biomes O Planety, tudíž budeme mít i spoustu E, biomu a podobně, který e, zatím neznáme. Teďka hraju vlastně, nebo teďka jsem na serveru, e, na, nebo na serveru na singlu z Twitche, ale server poběží na úplně stejným vlastně e, principu. Pojedeme na Biomes of planety, e, Pokémon Generations, tudíž budou i vlastně ty, e, ty veškerý vlastně ty e, tam spavnovat ty velký chrámy a podobně. Každopádně server tak pojede na bázi členství, jak jsem říkal vlastně už párkrát, párkrát vlastně, co jsem vlastně oznamoval vlastně o tom serveru a podobně, tak ano, pojede se přes členství a to tím způsobem, že člověk, jenž by si tady s námi rád zahrál se mnou a spolu s dalšíma lidma, tak bude muset prostě mít zaplacený členství bude, bude to tak, že vlastně budou i VIPčka a spoustu dalších věcí z pluginy, nakonec jsem se rozhodl pro pluginy normálně a to tak že v podstatě první pokud si, pokud si zaplatíte vlastně první úroveň členství tak budete moct být na tady tom serveru pokud si zaplatíte druhý, druhou úroveň členství, dostanete VIP a nějaké výhody. Pokud zaplatíte třetí úroveň, tak budete mít větší výhody nějaký VIP. Plus, že jo? Řekněme to tak, že třeba dám příklad. První členství normálně hráč, druhý členství bude mít třeba Fly poké heal, poké PC a podobně. A třetí členství bude mít třeba, já nevím, do začátku nějaký dvě nebo tři legendy. To je jenom příklad, jenom abyste věděli, jak to tady bude vlastně tak nějak fungovat. Plus vlastně pokud budete chtít na tomhle tom serveru hrát, tak to taky bude tak, že ne, že si zaplatíte jeden měsíc členství a druhý měsíc už ho nebudete platit. To ne. To by nešlo. Protože já ten server platím vlastně z toho členství. Takže to vlastně je ta udělaný tak, že e, pokud budete mít jeden měsíc členství a druhý ne, tím pádem ztrácíte e, možnost být tady se mnou na serveru. Dál vlastně tak, e, pokud tady najdu na serveru nějakého člověka, jenž si nezaplatil členství a normálně mu nějaký jeho kamarád, který si zaplatil členství, dělá IP adresu, tak dostává Instaban ten člověk a už si nezahraje, i když si koupí členství. Nakonec jsem se tedy rozhodl, že členství jako takový, tak teda bude platit ten server, plus vlastně tak uh, uh, pokud vlastně si koupíte členství, tak v kartě komunita pro členy se vám zobrazí prostě IPina a už nebudeme řešit, jestli máte nebo nemáte originální Minecraft, na tom už teďka vlastně nebudeme ani trvat, protože chápu, že spousta lidí prostě nemá ten originální Minecraft a nehraje, že jo, na Minecraftu. Takže tak. To jsem tak taky chtěl říct k tomu. Server teda se bude spouštět příští týden. Přís, přesně vám to neřeknu, ale někdy příští týden by se měl zapínat. Přesně nevím. A plus další pluginy, VIP a podobně, tak budeme taky řešit potom do týdne do týdne od spuštění, takže tak. Takže, jo, buď to můžete už teďka zadat si členství a připravit se na server, anebo, jak říkám, nejspíš asi po, uh, si všichni asi počkají, až se server spustí, až potom uh, budou chtít, jakoby, hrát na tom serveru. Server bude čistě jenom pro členy a budu na něm hodně hrát, upřímně, fakt asi na něm budu hodně hrát, i třeba na Twitchi a podobně a Čímž vlastně budou i videa potom z toho víckrát si myslím, z těch pixelmonů. Každopádně, jo, tohle by bylo asi všechno. Já doufám, že jsem tak nějak trošku osvětlil, jak se to te teďka má. Modpack už je nachystaný, už je hotový, takže normálně v popisku videa najdete odkaz na Modpack. Pořád vlastně máme stejný, akorát poběhl velký update právě na ten Biom Planety a Pokémon uh, Generations. Takže už teďka vlastně můžete stahovat modpack. A server se bude tedy spouštět až příští týden. Doufejme. <laughs> Každopádně, jo, já si myslím, že dobrý. Uh, příští týden teda bude Pokémon Generations a do té doby tak budem, uh, budeme do té doby si prostě musíme počkat no. <laughs> nic není slíbeno nic není, nebo není nic není na 100% že ano Každopádně, jo, já si myslím, že jsem řekl tak nějak všechno, co jsem chtěl, takhle ohledně serveru a doufám, že jsem vás tak trošku zase více navnadil a že, že bude spoustu lidí, kdo si s námi bude chtít zahrát. A jo, zase se uvidíme se příště. Mějte zkrásně, houbičky s vámi a u dalšího videa zase příště, protože tohle byl jenom off. informační oficiál. Mějte se a čus.